Já už jo. Já už mám oloupáno. A jo, prava. No ty vole, ne, doleva. Jelen dělal asi hodiny. Ty vole, ten na hovno, ten banán. O, najdi stěnače. No. Když tam dosáhl, tak ti pomůžu, ale já mám plné ruky banánu. Vole. Kanál, no, výborně. Ne, že za ním pojedeš ven, ty vole. Ještě nejde ven. Ne, no, nevím. Tyve, tě to tady vyházeli. Musíš opatrně, až mě zaskočí, vole. Chceš kousnout, až máš víc síly teď? Ani ne, čověče, jsem v pohodě. Mám ne. Kaj bys chtěl jenom se nahní. No pěkně, pěkně radím, krásně to děláš. No. Máme se šli dívat, abych neměl to jíst, vole. Retarder široký, nebo co? A bojuj, to je taká dlhá leva. Ti nezaskočí, vole. No právě, vole. Se udusil banánem, ty vole. Když se mi tak chtělo. Macha obrubník, víš, jak to tu máš. No, buď dobrý. No, jsi dobrý. Hm? A divák se baví, a je druhá. No, paráda. To nechutná, si myslím, že to pak za chvilku vyhodím. Jako není to špatné, ale radši bych džus brčkem. Teď ne, teď bude kaluš. Pěkně ty. Pojď, pěkně radím. A druhá, šup. Pěkně. Tak, ještě mám chleba, kdybys chtěl. Dobré. Mám doleva za tu halu. Ano. A pojedem doprava. Jsi ještě zežral ten chleba, ty nenažranče? No jo, mám chleba teď. Párek nic moc, to je těžké, víš, a ty s tím jedeš jako dobytek, vole, tak to se špatně tráví. Tady doleva, no. Pěkný nástup. Máme mi zaskočilo. Tak, ale poslední kolečko. Naštěstí, až by jsme dělali, vole, buldozer v těch hromadách, mám takový dojem. Máš takový pocit? No, ani ne. Já jsem zapomněl dělat čárky, nechci si to dát ještě raz? No, ani ne, myslím. Taky to zase tak úplně tady nebaví. A je to asi puška, to? Tak, jakože motocross byl asi trošku horší, ale... No, tak on to je na té druhé řetě motocross, tak doprava, jo, zabalí. No, přesně, přesně, jak jsem to myslel. Pěkné, pěkné. A už pojedeme ven. Už se to možná na někde naučil, že? Jo, jo, pěkné, pěkné. Ještě ze 4 kola už by ti to šlo. Klobže, klobže, no. Pěkně ty, pěkně, to bylo hezké. Už citovka, co? Nechceš hledat stěrače? Nechci, no, nechci. Pěkně, dobře jsi počkal, pěkné. Dobrý jsi, dobrý jsi. Kanál? A však už víš. Vím. Pojedem ven, já si ještě loknu vody. Ty jsi mě nepochválil teďka. Ne, vole. Tak jako teď hledám pití, vole, že? To vole, catering pičo musí být. A i to kopne, to už vím, vole. Pojedem ven.
Pěkně, to je hezké, to se mi líbí. Ještě kdyby jsi to dokázal přehodit doleva, tak je to bomba. Já bych to dokázal, ale nechci kurvit auto. No však jasně, přes tu hranu. Dobré, já jsem po svačině. Jak se ti to líbilo tady? Jo, dobrý, tím jak zdrží, tím jak zjedl, vole, tak nemlel moc, vole. Takže čas bude o poznání lepší, si myslím. Tak je to suší.